Ahoj, děti, jsme na stránce nadepsané 9, plný obdelník. Pokračujeme druhým cvičením a vy čtete zadání, prosím. Uhum. Počítej a napiš. No, počítat budeme tady ty děravé pyramidy. Tak se společně podíváme na tu první. Tak, mám tady dvě díry, takže tuhle budu muset vypočítat tady. S tohodle trojuhelníku těch čísel. Tak, jako součet nemůžu, ale jako rozklad. 4 rozložím na něco a 0. Takže to je jasné, že když je v jedné ruce 0, tak ve druhé ruce musí být všechno. Takže 4 plus 0 rovná se 4. Tak to máme první doplněné číslo. A teďka to druhé. Tady mám vlastně dvě možnosti. Buď to spočítám z těchto tří čísel, anebo z těchto tří čísel. Tady nahoře v tom červeném to musím počítat jako rozklad, ale tady dole to vypadá, že je to jednodušší jako součet. Prostě tyhle dvě ručičky 0 plus 2 rovná se Dvě. Tak a můžu to tady zkontrolovat. U toho červeného 4 plus 2 rovná se 6. Tak tohle to máme. Pl první doplněnou pyramidu. No a já si myslím, že ty dvě další zkusíte doplnit samostatně. Tak prosím, přerušte video a za chvíli se sejdeme k ke kontrole řešení. Gotovo. Tak jak jste postupovali tady? Jestli jste postupovali tak, jako já tady nejdříve z tohohle toho trojuhelníku, tak to se nedalo, protože tady máme jenom jedno číslo a dvě čísla chybějící, takže to nešlo. Takže tady byla další možnost, buď tady ten trojuhelník, anebo nebo Tenhle, ten spodní. Oboje řešit jako rozklad. Buď osmička nebo trojka. No a já si myslím, že rozkládat trojku je jednodušší. Takže začnu tady, tři rozložím, v jedné ruce nevím, co mám, a v druhé mám jednu. Takže to je jednoduché, tři rozložím na dvě a jedna. Dvě a jedna rovná se tři. Tak, a teďka už se velice lehce dostanu k tomuhle číslu. Samozřejmě, že ho mohu vypočítat tady z toho vršku, jo, ale já si to udělám tady pomocí sčítání. 3 plus 2 rovná se 5. Pětku rozložím na trojku a dvojku. No, a jenom to zkontroluji. Tady na tom vršku 5 plus 3 rovná se 8. 8 rozložím na 5 a 3. Takže to máme. Další příklad. No, a tady, no to je něco podobného. Tady z té trojice nemohu. Tak, odkaď mohu? No, jedině tady. Tady z tohohle rozkladu. Tak, 9 rozložím na něco a 6. Tak to je trošku náročnější. Mhm. Ano, na 3 a 6. No a teď jsme tady a pokračujeme touhle trojící čísel. 3 rozložíme na něco a 1 a to už jsme tady měli na 2 a 1. Tak smažeme, pustíme řešení, svítíme zeleně. Tak teďka jsem to udělal trošku podrobněji, abych těm, kdo si nevěděli úplně rady, ukázal, jak se při takovémhle cvičení, cvičení dá přemýšlet.